Dvougenerační domy bývají pro mnohé rodiny skvělým řešením. Proč si ale rodiče Magdaléna a Ivan pozvali do studia Dominika svého syna? Najednou jsem večer šel s kamarádama ven a uviděl jsem tam tu nejkrásnější holku. A jak se říká, to byla láska na první pohled. Taková fanfrlina. A jej. Barbína, nic jí není dost dobrý, co je stříbrný, mohlo by být zlatý. A on tak jakoby všechno dělá. Podle ní. Podle ní. Ona je moje zlatíčko. Jo. A vy její? Doufám, že jo. Vstane od stolu, neuklidí se talíř, nepomůže z nádoby. Uklidila se umytá nádobí minulý týden. Ježiš, děkuju. Tak to se omlouvám. No, já bych byla ráda, aby otevřel oči. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, hezký večer u dnešních nebezpečných vztahů. Dnešní příběh bude ryze rodinný. Magdalenko, hezký večer. Hezký večer vám. Tak já jsem to říkal už vlastně na začátku divákům, že vlastně vy jste ráda se svým mužem, že jste dneska tady a vy jste si pozvali víceméně svého syna. Dominika. Abyste si už vyříkali věci, které prostě ve vaší rodině přestali před nějakým časem fungovat. Já se ale vrátím zase v takovém tom pomyslném čase. To znamená ve chvíli, kdy maminka s tátou vychovávají svého syna v rodinném domě, tak to všechno funguje. Je to zalitý sluncem, se říká. Ale maminky, a to se ptám schválně, mají takové ty představy o svých budoucích nevěstách, ano, ano, o svých snachách. Vám se to nepovedlo? Dá se říct, že ne, no. Kde si potom máma s tátou říkají, že se stala vlastně ta chyba, že vlastně dítě, který vychovávají, a teďka řeknu, ve vašem případě je to syn, ale může to být zase v opačném případě dcera, to prostě najednou nevyjde. No, my spíš ani tak nehledáme chybu jakoby u sebe, v té výchově, ale v tom, jaká ta snacha vlastně, nebo budoucí snacha, zatím, jak to vypadá, je. A že si vlastně syna dokáže docela omotat okolo prstu. A on tak jakoby všechno dělá. Podle ní. Podle ní. Aha, takže to vás mrzí, že vlastně výchova sice dobrá, ale prostě narazil na tu nepravou. On je prostě zlatý, vlastně po manželově, když manžel je trošku výbušnější typ, ale ve své podstatě jsou to hodný oba lidi. Dva hodní lidi, kteří by se rozdali pro druhý. Akorát, že teda možná je to taková ta mladická nerozvážnost, kde ještě není tak prozíravý. Jasně, nejsou to ty životní zkušenosti. Asi tak. Nemyslíte si, a to mi teďka odpuste, že se ptám tak, jak se ptám, ale že to taky může být proto, že vy přeci jenom to zázemí máte, vybudovali jste ho, je jasný, že rodiče si přejí mít děti na blízku a když je teda postavený dvougenerační dům, tak je logický, že vlastně počítáte i s tím, že tam ten syn jednou tu nevěstu přivede, budou tam mít děti. Určitě. Takže je to takový malinko sobecký, že i ty vnoučátka budete mít blízko sebe. A vlastně člověk si jenom říká, kdyby mohl do toho života těch mladých mluvit, což nemůže, protože toho partnera si vybírá vždycky jenom ten dotyčný. Tak já se ptám, jestli není právě tou chybou to, že to je dvougenerační dům, že kdybyste třeba s mladýma vůbec nepřišli do kontaktu, do toho jejich soužití, že by to bylo jiný, kdyby chodili jenom tak na návštěvy. Ono všeobecně asi se říká, že nedělá dobrotu, že mladý se starýma a podobně. Ale já si myslím, že my nejsme vyloženě typ s manželem lidí, který by do všeho vrtali, šťourali, ale prostě přítelkyně syna je mírně řečeno taková fanfrlina, barbína. Nic jí není dost dobrý, co je stříbrný, mohlo by být zlatý, co je zlatý, mohlo by být platinový, bude to málo červený, moc červený, prostě nic jí není dost hod. Aha. Nými slovy, mám to tak. Neumí pozdravit ráno, když přijde. Fakt, jako až takhle. Nezúčastní se jakýkoliv, prostě jsou práce okolo domů, že jo. Syn, zahrada a podobně. Syn poseká, opraví, co je potřeba společně s manželem. Toho se nezúčastní. To je tak jako sednout si, časopis, nalakovat si nechty, internet, kde co na internetu se dá koupit. Ale slyšel jsem, a to je takový, jako že jste dobrá kuchařka, ale že vaše jídlo jí chutná. To jo, to jo. To ano. U toho to je jediná věc, u čeho nebrblá. Aha. A je pravdou, že teda jako přijde ke stolu k hotovýmu
To dokáže syna se zeptat i jako, jestli už je nandáno. A pak vstane od stolu, neuklidí si talíř, nepomůže s nádobím, to ona dělat nebude. Magdalenko, kolikrát v životě jste chtěla bouchnout? No, já se zatím držím, ale u manžela už je to jako, že na hraně. A tam jako, tam už je to na pováženou. No, víceméně i to, že se chodí trošku po těch špičkách, kolem to taky kaše. Není. Jasně, není, pokud se to nevyříká. Tomu by měl sloužit vlastně ten dnešní večer tady. Já vám budu takhle držet pěstí, jako aby to dobře dopadlo, protože samozřejmě vím, že největší obavu máte, že váš muž bouchne a syn se odstěhuje. Tak, a syn se odstěhuje, to je pro vás ta největší katastrofa, která je. No, je to problém. Jestli jsem to dobře pochopil, to, co jste mi popisovala, vy bydlíte ve spodní části domu, mladí bydlí v horní části domu. A je to tak, že máte vlastně jedinou šanci přes chodbu, že se potkáváte, ale jinak si oni dělají, co chtějí. A to je taky ten kámen úrazu, protože najednou mění všechno to, co je zavedený. Aniž byste si řekli, budete spolu a budete tam bydlet. Jasně, no tak my jsme ve své podstatě byli i postaveni před hotovou věc. Nikdo se nás ani nezeptal, jestli tam může slečna bydlet. I když se s tím samozřejmě do budoucna počítalo, že jo? Že by samozřejmě syn mohl přivít si na věstu. Ale je to slušnost. Přece. Ale ve své podstatě slečna přišla s taštičkou, se špinkama a to je celý. Já vím, že bych se měl zeptat vašeho syna, ale zeptám se, přispívá teda vůbec nějak jako na společný chod domácnosti? Protože přece jenom voda, elektřina a tak dál. Pořád je to jeden dům, i když dvougenerační. Tak syn se snaží, ale... No syn, já se ptám na ní Ale slečna ne. Ona vlastně, syn si ji tam přivedl a ona to bere prostě jako, že... Princezna přišla do zámku. Kdyby se dal vrátit čas, jakože to nejde. Jak moc byste syna třeba od jeho 15 vedla k tomu, že si musí přivést pracovitou, střídmou dívku, skromnou, tak, aby jí vyhovovalo soužití v generací opačného ražení u vás v domě? Jak moc byste tlačila na pilu? Protože tam se teď ptám, vy jste ho vlastně vychovali v bavlnce a vám se teď vrátilo něco, s čím jste vůbec, ale vůbec nepočítali. Tak... Jako jsou situace, kdy bych teda asi na tu pilu tlačila hodně. A jsou situace, kdy si říkám, že opravdu jsme toho syna nevychovali špatně a vlastně jsme ho nevedli k ničemu, čemu je vedená ta slečna. Ale občas jo, občas by ten čas člověk vrátil. Tak ale ještě mi řekněte přece jenom, i když to člověk nezmění, tak každá máma si říká, pane Bože, jak je možný, že si našel zrovna takovouhle? Takovou, která nepracuje, protože váš syn pracuje, váš syn je pořádný. Opravdu kolem domu, tak jak jste mi to popisovala vy, i váš muž prostě běhá a opravdu zastane práci za vašeho muže, za vás, jako teď nemyslím, že bude vařit, prát a podobně, ale prostě takový ty těžké věci už převzal on. Proč? Jak si kladete tu otázku? Jako, nevím, teď už občas... můžete, musíte tady říct všechno, protože když to neřeknete tady, už to nikdy, nikde neřeknete. Tak buď ho zaujala vyloženě taková ta povrchní krása. No jo, ale to musí člověk procitnout, přece nebo, jsem vždycky říká. No, člověk by měl procitnout, jo, ale jak se, co se budem povídat, když se člověk takzvaně nenabije hubu, tak on to moc nepozná, že jo? No, musí si člověk trošku natlouct. Jasně. Ale... Protiklady se přitahujou. Já vím, to je takový alibistický. Ano. Že jste si to řekla. Snažím se to tak nějak jako v sobě i trošičku jakoby uklidnit. A hlavně se to snažím uklidňovat vůči manželovi, protože tam opravdu už je to na hraně. No, ve dvou se to lépe táhne, se říká. A dneska to tady budu mít tady tak, že ve dvou se to lépe táhne opravdu ve dvojím. To je překvapení pro vás, protože jednak je tady váš muž a jednak potom přijde váš syn, ale taky jeho přítelkyně. Takže tady budete takže hezky všichni. Máme na co těšit. Máte se na co těšit. Pozveme si vašeho muže. Ivane, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se.
Tak začnu tím, co říkala vaše žena, vy jste to určitě slyšela, ale řeknu, že jste hodný člověk, přitom jste výbušná povaha. No, jakdy. Jakdy. Takže jinými slovy, do chvíle, než přivedl váš syn k vám do domu svojí přítelkyni, tak jste byl hodný, klidný člověk. Tak to ještě šlo, no. A teď už to moc nejde. No, když přijde tu svoji princeznu, tak prostě to nedělal dobrotu. Já vidím, že ji máte pojmenovanou teda ze vším všude, ale pořád je to takový jako jemný. Říká se často, a já jsem to tady říkal taky nesčetněkrát, že vlastně synové v určité fázi života inklinují více k maminkám, protože mají i takový ty ochranářský sklony. A to i přesto, že tatínek je třeba dobrý partner, dobrý táta, všechno. Ale chlapi si zase povídají o věcech, o kterých se mámě neříká. A to jsou ženský. Když to teďka vezmu takhle. Takže takhle to je. Určitě si nebudeme nalhávat, že vy jste v určitý fázi života se neotočila za jiným mužem. Teď neříkám, že byste s ním šla na kafe nebo podobně, ale neotočila. To stejný děláte. Vy chlapi to dělají akorát do konce života. To normálně. Většinou je. Ti se otáčí pořád. No a určitě váš syn, když vám představoval Alici, tak vám ji musel nějak jako vykreslit a pak jste viděl tu realitu. No tak ona hezká je, co pak o to, ale co do toho, když to nic neumí, že jo? Když to nic neumí. S ničím nepomůže. O tom to je, no. Já vím. No ale víte, on že... On nám ji ani moc nepředstavoval, no on nás postavil před toho věc, že prostě... Tam bydlí no, a bydlet bude. Prostě přivět a tady bude a... A je to tak. Co jste dělali vy dva v tu chvíli? Zase to řeknu tak. Dvougenerační dům má pořád výhodu oproti všem bytům, kde se zavřou dveře jenom od pokoje. Tady je to prostě patro a vy jste si museli doma pak buď nalít panáka, víno otevřít nebo něco a říct si, no a tak to teda my je. My jsme celkově nějak tak počítali do budoucna, že kdyby si přived slečnu. To jo, ale že si přived tady tu zrovna. Jako, no, na vás musela zapůsobit. V tu chvíli to člověk nevěděl, že jo? Původně jsem si myslela, že teda je třeba rozpačitá, že... ale jako pravdou je, že mě zarazilo už jenom to, že vlastně ani nepozdravila, když přišla. No, vůbec prostě. A tak jako ten ohrnutý nos tam byl vidět hned. No, ale říkám, ono soudit někoho na první dobrou nemám ve zvyku, takže jsem říkala, on se to nějak rozvine. No, manžel říkal, ne, že to asi nebude pravý ořechový. Já mám jednu ošklivou vlastnost, protože já většinou dám právě na to první, co je. A je to, já nevím, jestli se tomu říká intuice, ale... Šestý smysl. No, zatím se mi to tak nějak vždycky vyplácelo a to už žiju docela dlouho. Takže je to, ale neznamená to, že se člověk nemůže splést a neznamená to, že opravdu... někdo je vám na začátek nepříjemný a zjistíte, že to je hrozně dobrý člověk, ale už třeba po chvíli právě. Nevím. No, vy teďka řešíte věc, která pro vás dva, a teď budu říkat pro vás dva, ne pro rodinu, je prostě zapeklitá a já teď navodím jenom situaci, která tady může samozřejmě nastat. A teď už jenom říkám, že vlastně všechno to, co si tady povídáme, slyší váš syn, ale neslyší to Alice, protože Alice my jsme trošku uklidili, aby nemohla prostě nějakým způsobem teď Dominika ovlivňovat a podobně, takže Alice neví, o čem se bavíme. Jež to syn, ano. Kdybyste mu jako máma měla dát teď radu, zatím, když tady není, když víte, že to jenom slyší. No, já bych byla ráda, aby otevřel oči. Nikdo nechce, aby se rozešli, ale aby pro svoje dobro do budoucna, aby mu to neublížilo. Mm-hmm. Takže by trošičku měl procitnout a přece jenom jsme rodiče a já si pamatuju od svých rodičů, když mi dávali rady do života, že mi ve očích kolikrát běžela půlka zoologický, ale to měla jsem... To moc hezky. Ale prostě z vlastní zkušenosti vím, že měli pravdu a že některé věci by od těch rodičů ty děti měly prostě přijmout. Jasně, jako dobře míněnou radu. A dát si alespoň jako do toho podvědomí, trošičku, že? Trošičku, no. Ne jedním uchem tam, druhém, ale malinko. Přemýšlet jako, o tom. Se nad tím zamyslet. No. Mm-hmm. Vy jste teďka řekla větu, že nikdo nechce, aby se rozešli. Na druhé straně já nechci být poslem špatných zpráv, ale tady je to tak, že většinou
to nedopadne nijak, ale ti lidé o tom začnou víc mluvit a odejdou odsud a začnou to rozebírat a třeba za 3, za 4 měsíce se to nějak vyvrbí, pokud se to nezmění hned druhý den. A máme tady i druhou část pořadu, jak to dopadlo, tak tam člověk vidí, k jakým změnám dochází. Nicméně může dojít i k té věci, že se rozejdou. Že se rozejdou a váš syn najednou bude ten smutnej a začne vám to vyčítat. Počítali jste s tím, že vám může říct, jste mi zničili vztah? No počítali, tak jako ona to přijde sám, potom časem stejně, že jo. No, je udělal jenom dobře, pokud se s tím rozejde. Jako doufám, že jo. No. Je to těžký, no. Už konečně. Srdci neporučíš, tam je to prostě... A víc Magda má strach, protože se bojí, že prostě naopak dojde k tomu, že se nerozejdou. A když se rozejdou, že on se může zaseknout, odstěhovat tam prostě. No. Jak jen bylo dobrý, no, ale... Jak potom, co budeme dělat, že on se někde zablokuje, najde si ještě větší třeba slepici s prominutím. Jak ty říkáš, ale nevím, já jsem vždycky spíš pro takovou tu zlatou střední cestu. No, tak větší už na slepice není, nebo jo, myslím, že jo. Ale vždycky to může být horší. No, to je fakt, no. Všechno může být jak horší, tak lepší. Tak. To prostě je pravidlo, který jako funguje. No a pak říkám, ještě může vzniknout úplně jiná věc, že s ní zůstane a stejně se odstěhují. A pak už hrozí to, tak že... Tak to bych asi chtěla úplně ze všeho nejméně. Protože ona by ho potom mohla nějakým způsobem tak zmanipulovat, když to řeknu, že by k vám už nemusel úplně nacházet cestu. To by pro mě teda osobně, myslím si, že i pro manžela. Bylo hodně těžké. A mluvím do dálky, mluvím o tom, že pak přijdou vnoučata. Přesně, a samozřejmě tak chcete, tak chcete je mít na blízku. No to je ono. To už bych jako nesla hodně těžce a... Já nevím, jak mu poradit, ale to je těžký s ním. On poslouchá to, tak všechno pomůže, ale v tomhle tomu si asi... Ty mu zase moc neradíš, ty si brbláš po baráku, nic moc mu neradíš. Radši jdeš pryč. Ale je pravdou, že já se snažím zase... Tak, vy říkáte, neradí, ale kdyby radil, tak by vybuchl. V klidu. No jo, ale to jo, asi nejde. Jenomže on hned prostě Ale vy se taky ovládáte, vy říkáte v klidu, ale vy byste taky bouchla. Neříkejte, že ne. Jo, jsou situace, že jo, ale... Ale držíte se zpátky, protože se bojíte, že prostě Dominik odejde. A nebo že bouchneme oba. A pak je to úplně A pak to bude úplně ztracený. Takže jako... Je to těžký, no. Ve mně to potom vaří dvojnásob, když ještě musím uklidňovat manžela, když vím, že my bychom se normálně jinak nehádali. A ten zároveň... To nejhorší, no. Že vy byste se nehádali a hádáte se skrz dospělýho syna. My jsme se vlastně za ty roky nějak zásadně moc nepohádali. Až teď... Tak já jdu radši na pivo, než abych se hádal. Až to člověk má všechno v životě vlastně zařízený, až to všechno má fungovat takovým samospádem, v klidu, a má si užívat, tak najednou přijde problém a ten problém pojmenujeme jednoduše, nebudu říkat princezna, budu říkat Alice. Tak a teď ale přijde váš syn. Pozveme vašeho syna. Ten doplní ten trojlístek lidí, kteří vědí, o čem mluvíme, a potom přijde ta, která tuší samozřejmě, o čem mluvíme, ale zatím nemá páru o tom, kdo co řekl. Takže Dominiku, prosím. Já vás zdravím. Jak Dominik Kalici přišel? Můžete mi říct, táta se směje, maminka se taky usmívá. Nebojte se, my s váma myslíme všechno dobře. Já vím, že jste, a nezapomeňte tu otázku, kdybych náhodou já ji zapomněl. Ale když se vrátím zpátky, vy jste slyšel všechno to, co říkala máma, co říkal táta, a víte o tom, že tady je samozřejmě Alice, která za chvíli přijde. Přesto všechno, jak Dominik Kalici přišel? No víte, to já jsem prostě potkal, najednou jsem večer šel s kamarádama ven a tak jsme si šli jenom tak na víkend odpočinout a najednou jsme prostě přišli ven a uviděl jsem tam tu nejkrásnější holku a jak se říká, to byla láska na první pohled. Já jsem si řekl, že já ji prostě musím mít
a hodně dlouho jsem se přemlouval, abych ji mohl oslovit. A pak nakonec jsem se přemluvil sám sebe, abych za ní prostě šel. Hmm. A tak slovo dalo slovo a už to tak nějak prostě šlo. Vy o ní fakt mluvíte jako princezně. Ona je moje zlatíčko. Jo. A vy její? Doufám, že jo. No, nevypadá to tak, Dominiku. Zatím proto moc nedělá, teda. Skáčeš okolo ní, posluhuješ. A co by ona měla jako kvůli tomu dělat? Já nechápu. Třeba vždy. Ti třeba připravit jednou snídani? A ne, čeho? Přijít k hotovým? To musí dělat furt máma. A od čeho je tady prostě, jako nechápu tomu prostě. Od čeho proč jsem tady by, já, viď? Proč by to, měla, proč by to děla, měla dělat ona? Protože si ji třeba jednou v životě vezmete? Jako o tatínka se taky starala maminka, takhle se to prostě v rodinách dělá. Bude dělat, až tady mama nebude, co? No tak... Bude hladem. Vždyť, ona to není od toho, aby tam skákala všem kolem zadku, nebo aby no tam něco dělala. Ne, ona. To říká všem. A tak, a co? Já nechápu teďkom, co po mně vlastně vy dva chcete. Ona by se starala o vás. Tak třeba základ, jako ráno přijít ke snídaní, slušně pozdravit, zeptat se, jestli je třeba s něčím pomoct. Když už přijdu ke snídaní, pomůžu sklidit ze stolu, umýt občas nádobí, nebo to umytý nádobí, alespoň uklidit, sundat z věšáku vypraný prádlo. Ale ona to dává najevo, jenom vy to nevidíte. A jak to dává najevo? Ona je taková, že ona nedokáže to vyjádřit slovy. Ona to vyjádřuje svým způsobem. Ale my nejsme poetický pantomimický kroužek, my jsme rodina. Čím to vyjadřuje? Ale ona to nedokáže vyjádřit takhle, jak to vy po ní chcete. Ona to prostě vyjádřuje tím svým způsobem a to je prostě na ní tak hezký, že ona to vyjádřuje, že není tak typická, jak ostatní holky. Maminka, to teda musím říct, že mě baví vaše přirovnání, protože jestli mě teďka diváci viděli, sledovali, když jste říkala o tom pantomimickém kroužku, tak to jsem vybuchl smíchy. Já se vám nechci vůbec vysmívat, já nechci, aby to takhle působilo. Na druhé straně, Dominiku, vy spolu už nejste týden s Alicí, ono už to nějaký pátek trvá a já vám jenom chci říct ze zkušenosti, že byste mohl být můj syn. Tak rozumím mamince a rozumím tatínkovi. Ono, když se řekne slovo rodina, tak ta rodina to je jeden celek a je jedno, z jakých členů se to vlastně tak nějak skládá. Je jedno, jestli do té rodiny patří jaký pejsek a kočička. To už jsem teď přehnal. Ale chci říct jednu věc. Vy jste si přivedl přítelkyni a vlastně zatím řeknu, obýváte spolu horní patro, kde vy jste měl pokoj a prostě jste tam fungoval a tak dál. Nikoho jste se na nic nezeptali, začali jste některé věci měnit, k čemu se za chvíli dostaneme, ale jestli se nepletu, vy tam máte svoji kuchyňku. No my jsme si všechno vlastně předělali sami. A proč ta kuchyň se nepoužívá? No, protože jednodušší se jí najít dolů, že jo? Mě nedělá práce. Problém, ty to víš, že já teď ale nemluvím o tom, že vám to dělá problém. Já chci, aby vám to dělalo problém. No jo, no. Víte co, ale ona máma, ona nic neřekne. Ono se tam v tom baráku chodí, jak mrtvoli a všichni se mu mlají popod nos. Máma chodí s tím křečovitým úsměvem a říká, no nabídni si čaj, nabídni se buchtu. A ona pak uvaří a ona nic neřekne. Ona prostě, to je ten největší problém, že já nechápu, proč se to nevyřešilo doma. Proč se to musel tahat až sem. A proč se to nevyřešil doma? Protože ona nemluví. Já jsem doteďka nevěděl, co má ona za problém. Ona se mnou nekomunikuje, ona nekomunikuje ani s Alicí. Mě Alice taky nic neřekla a mě neřekne nic táta. Ale to není to krásný přece, ne? No, ale prostě ty nekomunikuješ ani s Alicí, ani s mámou. Ani prostě nekomunikujete spolu. To se nedá. Já bych ráda komunikovala, ale ona neodpovídá. Přehlíží nás jako krajinu. Ale ty tam... My chodíme jenom a uklízíme po ní. Protože ty tam jdeš. Ty přijdeš s tím čajem, nebo s tou buchtou, nebo s něčím, přijdeš, nenabídni si, prostě furt tam chodíš a furt se takhle nabízíš. A se mnou taky, táta prostě odejde pryč do hospody, radši na to pivo s kamarádama ven. Ono to není radši, táta už by vybuchl. Ale já to nechci. Pivo. A proč jsme to museli tahat vlastně sem? Proč jsme to nemohli vyříkat všechno doma? Přišlo mi to jako schudnější cesta, když doma, jak ty sám říkáš, prostě ta komunikace vázne. A proč ta komunikace vázne doma? Proč jsme to museli tahat? Dominiku, já to vrátím teda trošku jinam. Dobře, říkáte, že jste si to měli vyřídit doma. Souhlasím s tím. Mohli jste si to vyřídit doma. Říkám to každému, kdo tady je. Nicméně nestalo se tak. Můžete mi říct, proč dospělej syn, který bydlí u rodičů, a teď budu říkat schválně, u rodičů, i když je to doma,
nepřijde a neřekne, mami, tati, mám Alici a byl bych rád, kdyby tady Alice s náma mohla bydlet, protože jsem se zamiloval a chci zjistit, jestli spolu s Alicí můžeme být, jestli se pak třeba vezmem, nevezmem. To jste neudělal. Vy jste prostě Alici přivedl a Alice u vás bydlela. Protože já jsem si myslel, že když jsem ten dům, když jsem se o něj staral, když jsem o něj pečoval, jako když jste se tam narodil, jako. Já jsem tam, o ten dům teďkom i peču, vlastně se o to starám a tu těžkou práci jsem si to předělal vlastně i to patro. A já jsem myslel, že když si to předělám takhle, že to můžu vlastně si vzít tu Alici. To nikdo neupírá. To ne, no, ale slušnost ale je to zeptat se. Já mluvím jenom o tom, proč jste nepřišel za rodiči a neřekl, maminko, tatínku, já jsem se zamiloval, mám Alici a byl bych rád, kdyby tady s námi mohla bydlet. Co pak by vám to rodiče zakázali? Nevím, netuším. No, možná jsem udělal chybu v té době, ale to fakt teďko nemůžu takhle... Ale vy říkáte sám, že nemluvíte doma, ale vy nemluvíte doma. Teď vy jste s tím začal, že jste přestal mluvit. Vy jste tam prostě přivedl jednu princeznu, jmenuje se Alice, a najednou je prostě dům vzhůru nohama. A to slovo vzhůru nohama už teďka říkám úplně smrtelně vážně, protože vy... Všechno to, co vám bylo blízký, co bylo pro maminku a pro tatínka důležitý, tak beze slova, bez jakéhokoliv zeptání jste prostě zničili, změnili a myslíte si, že jako znovu řeknu tu větu, že by vám táta s maminkou něco nedovolili, kdybyste jim řekli, mami, my si chceme předělat pokoj, prostě tady ty tapety už jsou tady třeba 15 let, 20 let, tak je prostě dáme pryč, je moderní něco jiného. No tak co by máma, možná by brblala opravdu, ale stejně by si řekla, dělejte si, co chcete, hlavně jste šťastní. A ona bude ráda, přesně. Promiňte mi teď ten výraz jako kvočna, že budete mít ano, doma přesně kuřata. Ta kuřátka s těma nejmenšíma, který se pak časem narodí. Vy jste to neudělali, vy jste prostě najednou tak nějak majetnicky obešel rodiče a vaše princezna se vám roztahuje trošku jako carevna. A oni ani nic neřekli. Oni co by měli říkat oni? Proč jste to neřekl vy? A my jsme se tě měli zeptat, jestli si ji chceš přivíst. Ale já jsem myslel, že když tam stavíte ten barák, takže už to bylo navrženo tak, že když je jak pro dvě generace, jestli tam můžu někoho přivíst, že s tím počítáte. Ale my jsme si zároveň počítali, a tak jsme počítali, že nám slečnu normálně představíš, no. A ne, že prostě se ráno probudíme a u snídaně bude sedět někdo, kdo neumí pozdravit, kdo si po sobě neuklidí ani talíř, není schopný zapnout pračku, uklidit si, ty chodíš jako jak pejsek, uklízíš, sbíráš. Ale ona se to všechno naučí postupem času. Když se to naučí, jestli se nepletu, tak Alici je jenom o rok méně než vám. No ale ona se to naučí prostě, kdy? To je... To je potřebený čas. Vy to naučíte? Já se budu snažit, já je miluju. Já budu dělat pro ně všechno, aby oni nepřišel. To bude dělat do smrti. A nepřijde ti to trošku jako zneužívání? Ne. A tak to vidíš doma, nebo táta za mnou, nebo já za tátu, a že bychom prostě se takhle k sobě chovali? Jenom, že to nechápeš, já je prostě miluju. Ale já chápu. Pro ně udělám to, co vidím na očích. Ale maminka, tatínka taky miluje a taky byla zamilovaná, když použiju teď na ty. Ale nejsme opičky na provázku. Prostě každý normální slušný člověk ráno, když to vidí, když seš tak vedenej, se pozdravíme, dobrý ráno, ahoj. Nebo prostě nějakým způsobem se na sebe usmějem. U nás si ale... dáváme i pusu. Na dobrý ráno a na dobrou noc. A ta přijde ani nezabučí. To je přece divný, ale ne, Dominiku? Tak možná k tomu voní doma nebyly vedení a jenom... Taky to naučte, začněte tady tou maličkostí. Já se omlouvám, že zvyšuju hlas, ale mě štvete. Mě štvete a já se bojím, až přijete vaše princezna teďka za chviličku. Tak nebouchne ani táta, ani máma, ale bouchnu já. Možná by to byla ta nejlepší varianta. Ne, já už vás nebudu trápit, je tady, vy to víte, že tady Alice je. Ona bude naštvaná už proto, že neví, co se tady děje. Už tím bude naštvaná. Teď v tento okamžik poprosím mý kolegy, aby jí sundali sluchátka, aby ji vyvedli z její šatny a budu se tvářit, jako že se nic neděje. Tak, jste připravený? Já jsem připravený. Jo. Zeptejte tady. Ale oni jsou připraveni. Nevím. Alice, prosím. Já vás zdravím. Já vás. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Dobrý večer. To možná historicky... pozdravila. Ano. Vy co jsem přišla? Já si vás, no, zatím jste o nic nepřišla. Já se jenom usmívám spolu s Magdalenou a Ivanem, protože jsme si tady udělali takovou zdvořilostní úvodní etídu, bych řekl.
Alice, já nechci, aby to působilo ani zle, ani hloupě. Já chci, abyste se tady cítila dobře, protože tady máte Dominika, milujete se, plánujete si určitě budoucnost, bydlíte v hezkým domě, ten jste si upravila, když to teďka řeknu na vás, spolu s Dominikem podle vašich představ. Podle našich představ. Podle vašich představ. Já bych řekla, že Dominik upravil. Dominik upravil podle vašich představ, takhle bych to řekl. Co se vám nelíbilo, to on vlastně zničil, zlikvidoval, vyhodil, změnil, přestavil, předělal. Je to tak? Dá se říct, že je to tak. Dá se říct, že je to tak. Společně jsme se domluvili, co si tam upravíme, jak náš bydlí. Společně se domluvili, ale on to udělal, no, ty jsi mu nepomohla ani. Proč já bych tam měla pomáhat? To je mužská práce. A přiložit ruku k dílu, k domácím pracem. Tam budeš taky byl leštité. K jakým domácím pracem? Tak třeba praní, žehlení, uklízení, vaření. Jo, to jsem nikdy nedělala. Aha. Upřít. A to jsou taky mužské práce? Ne, tak to. Já když vidím Dominika, jak okolo tebe poskakuje, ty přijdeš ke snídani, až když je hotovo, nestydíš se zeptat, jestli už je nandáno. Ale to už potom nešpačkuješ. To, že je jídlo. To ne, když je snídaně udělaná, tak předpokládám, že pro všechny. Mm-hmm. A když je oběd sobotu a v neděli udělaný, tak taky pro všechny. A nesnad? A co třeba umýt nádobí? Nebo uklidit to umytý nádobí? Uklidila jsem umyté nádobí minulý týden. Ježiš, děkuju. Tak to se omlouvám. Nemáte se za co omlouvat. Řekněte mi jenom, Alice, abych to všechno dobře pochopil, protože vím, že máte maminku, tatínka, ti žijí taky v rodinném domě, máte se docela hezky, nebo rodiče se mají docela hezky. Teď vy máte hezký vztahy v rodině, jako že máma má k tátovi úctu, tatínek mamince má taky úctu. Mm-hmm. A slovo zdravit, jako třeba přece je základ. Kdy jsem nepozdravila? Vlastně v podstatě nikdy. No. Až teď večer, když jsi přišla sem do studia. Po ránu jsem třeba unavená. No, to se spletla asi, jo. Po ránu jsi unavená. Nemám energii, nebo... Aha. Ale to není o energii, o unavě. To je prostě... Vy mě taky nepozdravíte. Nechte být. A my ti máme zdravit první. Vy mě taky nepozdravíte, ano. Jednak jsme starší a jednak když ty přijdeš, tak to jsou základy já etiky. Já jsem byla pozvána do vašeho domu. Jak jste byla pozvána? Aha. Do vás pozvána? To v tom případě jsi tam na návštěvě a ne doma, ale. A i když přijdu na návštěvu, tak pozdravím. A proč jí takhle urají vlastně? Tak dobře, ale já se chci někde cítit. Urážím Domčo, tím, že se snažím jenom zeptat, kdo teda má zdravit dřív? Jsem u tebe na návštěvě nebo jsem u tebe doma? Jsi u mě doma, samozřejmě. A tak počkejte, ať si to vysvětlíme. Jsem u tebe doma, jsem u tebe na návštěvě, tak buď to jste doma a nejste u nikoho doma, jste doma a v tu chvíli ta domácnost má mít nějaká pravidla a ta pravidla dodržují všichni, kteří tam bydlí, což teda vy se vymykáte. A nebo jste u někoho na návštěvě, což chápu, ale v tom případě jste na té návštěvě buď teda trvale a tím pádem se musíte zase snažit, aby to v té domácnosti fungovalo, anebo tam jenom docházíte. A já, jestli jsem pochopil Dominiku dobře, vy spolu bydlíte. Ano. Takže není na návštěvě. Není na návštěvě. Tady padla taková věc, informace, která nechci, aby úplně zapadla, byla do domu pozvána. Takže vy jste ji pozval k tomu, aby s váma bydlela. Ano. Tak vidíte, to je ten článek, kdy vy jste zapomněl se zeptat svých rodičů. Jenomže já jsem... Už jste mi to vysvětloval, ano. To předpokládání, to jste mi všechno vysvětloval. Já pořád si jenom říkám, jestli někde se nestala chybička, protože já, jak poslouchám vaši maminku a tatínka, tak si myslím, že jste fakt slušně vychovaný. A nakonec vy se držíte a jako nemám, i když na vás křičím občas, křičel jsem na něj dneska, tak vlastně si myslím, že jste slušně vychovaný člověk. Na mě to trošičku působí tak, a teď mi odpuste, Alice, že vy jste si prostě řekla, no tak budeme spolu bydlet a budeme bydlet u vašich. A prostě Dominik to udělal. My jsme se na tom domluvili společně. A proč jste se nedomluvili, že budete bydlet u vašich? Máte větší dům. Proč bychom měli bydlet u mne, když on vlastní polovinu baráku? No, u toho, já jsem si myslel, že počítá s peněz. Ale já polovinu baráku nevlastním. Kdo ti tohle řek? To není tvá polovina baráku? Ne, ne, to není. Já jsem se v tom domě jenom narodil. Tak ji prodej. Co může prodat něco, co není jeho? No to jednou jeho to bude, ale počkejte, já se teda odstěhuju. No tak to ne. Kežby. Počkejte.
Já se v tom začínám ztrácet malým. Já jsem... Vy si myslíte... Myslela, že ten barák, ta polovina je tvoje. Ty jsi řekl někdy Alici, že půlka domu je tvýho? Ne, já jsem jí to takhle neřekl. Já jsem jim řekl, že si můžem předělat tu horní půlku domu. Já jsem nikdy neřekl, že ta půlka je moje. A jak teda přišla na to? Já jsem myslela, že pokud to nebude fungovat, tak tu tak polovinu, kterou jsem měla v domění, že je tvoje, že prodáme a podstěhujeme se pryč. A už nebudeme muset žít s tvými rodiči. A nikdo mi nebude říkat, že ráno nezdravím a že neuklízím a že doma nehnu prstem. Tak si můžeme vzít klidně hypotéku na byt a můžeme se někam přestěhovat, když chceš. Že jste padli na hlavu? Jako, že by se nám prodala naši střechu nad hlavou. Tak jsem zjistila, že... Tu půlku, to horní patro mi klidně necháme, my se vezmeme hypotéku a půjdeme pryč? To nikdo nechce, abyste šli pryč, ale mě zaráží ten postoj Alice, že vlastně šla do domu s tím, že je půl domu tvýho. Takže kde je teda ta láska? Dominiku, chceš žít se mnou, nebo chceš žít s nima? Počkejte, a můžu se zeptat na něco já? Já si myslím, že už jste se ho na to zeptal, jestli s váma chce žít. Mě teďka zajímají jiné věci. Vy Dominika máte proto, že jste si myslela, že polovina toho domu je jeho? Samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že ho miluji. Aha. A čím to je, že vám to nevěřím? Těžko říct. Taky nevím normálně. Já se znovu zeptám a vrátím k tomu, proč jste nebydleli u vás? Proč bydlet u nás? My jsme daleko a Dominik chtěl zůstat s jeho rodiči. A jakou to má logiku, když by prodal půlku baráku a od nás se odstěhoval? Teď to je... Co si protiřečíš? Nevěděla jsem, že ta situace bude až takhle vyhrocená s váma. No ona by nebyla, kdybys byla trošku jiná. Možná vy jste trošku jiný. Každý jsme jiný, to samozřejmě, ale... No. Nebylo by třeba lepší nějakým způsobem třeba zapracovat na změně, začít zdravit rodiče Dominika, začít prát, žehlit u vás v tom patře, začít tam vařit. Máte tam udělanou kuchyň, poručila jsi si, že to chceš takhle. Dominik skáče, jak ty pískáš. Tak proč teda si tu snídani neuděláte? Protože já to nikdy nedělala. Uh-huh. A kdy to chceš začít dělat? To je problém se to naučit. Hele, víte co, tak my se radši odstěhujeme, ať je klid, ať vy máte svůj klid, ať já mám svůj klid, Alicí. My se odstěhujeme pryč a co? Všechno bude v pořádku. A tobě nikdo nechce, Dominik. A budete jako co? Budete vařit, žehlit, prát, uklízet? A kdy ti bude No tak. Nebo já se můžu odstěhovat zpátky k mým rodičům, no, můžete žít si v klidu. Ne. To se radši odstěhuju od rodičů a pořídíme si někde nějaký byt. Ale nikdo po tobě nechce, je to zbytečný. Je to tady jenom o slečně. Tak budeš platit hypotéku, uklízet, vařit, prát. Jenom to základní, ta slušnost. To chci vidět. Nic víc, nic víc. Jak to bude zvládat? My jsme tě vychovávali k tomu, že teda... Jdeš, slušně se na něco zeptáš, někam jdeš, pozdravíš, pracovitej seš. Tak proč najednou seš tak zaslepený? Víte, co já si pořád myslím? Alice? Co když vám teďka řeknu ještě jednu větu, která je docela, si myslím, pro vás důležitá. A nevím, proč si to myslím. A? No. Dominik zatím nedostane ani tu polovinu domu, o které si myslíte, že ji jednou dostane. Protože maminka s tatínkem mají takovou závěť udělanou, že až nebudou oni dva, tak teprve ten dům bude Dominika. Mm-hmm. Když se na ně podíváte, oni jsou docela vitální, oni tady budou hrozně dlouho. S tou stravou teda. Co ale jíte, vám chutná, jíte, ne? Vám chutná ta strava. Nestěžuješ se. Prázdnej talíř vždycky odevzdáš. Mm-hmm. Chci vám jenom říct, že i když je Dominik docela pracovitý a schopný a podobně, tak všechny peníze, který vydělá, tak díky tomu, že bydlí u rodičů a rodiče se o něj starali, tak si ukládá a zatím je nemůže vůbec vybrat. Takže jinými slovy, řeknu vám to zjednodušeně, je bez peněz. A já už jsem vám říkala, že jsem s ním. Nejsem s ním kvůli penězům, ale protože ho miluji. A proč vaše kamarádky říkají něco jiného? Které kamarádky? No, vaše dvě kamarádky, které bydlely v blízkosti vás a vašich rodičů.
Ty, které říkali, že jste si konečně našla dobrou partii. Počkat, je to pravda? Prachatýho, mladýho, a mám to říct doslova? Možná mi závidí. Počkejte, řekla jste kamarádkám prachatýho, mladýho blbečka, který udělá přesně to, co chcete? Neřekla. Je to pravda. Věříš mně? Nebo tady pánovi? No právě proto se ti to ptám, jestli je to pravda, nebo to pravda není. Samozřejmě, že to pravda není. Ne, a jak ten pán teda, na kterýho jste ukázala, ví o vašich kamarádkách? To si mohl vymyslet, Dominiku. Já jsem si vymyslel něco o vašich kamarádkách. Chlubila se vám s kamarádkama, chlubila, ne? Chlubila. Mám se od tebe odstěhovat? Ne. Tak pojď bydlet se mnou. Ale docela mě to zarazilo, co jsem se teďkom dozvěděl. Proto jsem se tě chtěl zeptat na rovinu, jestli to je pravda, nebo to pravda není. Myslíte si, že od té slečny se dozvíte pravdu? Ano. Tomčo, ty to vidíš a slyšíš. Tak se to je o prachách, o něčem jiným. Proč nemůžete bydlet tedy u vás doma, když Dominika tolik milujete? Nebudu bydlet s mými rodiči. Protože vaši rodiče vám řekli, že si máte najít někoho, kdo se o vás dál bude starat, protože oni to dělat nebudou. No, já si na ně nedivím. Tak co? Ještě si pořád něco ten pán vymýšlí? No. Tak jestli chcete, aby peníze byly pro vás ty nejdůležitější v životě, tak vám popřeju, Dominiku, hodně štěstí. Tak to děkuju. No mě neděkujte. Já bych váma poděkuju mamince a tatínkovi za to, že vás slušně vychovali, že se o vás starají, a ten zbytek si budete muset asi vyřešit opravdu doma. A nebo sám v sobě, to bude ještě lepší. My to zkusíme. My si promluvíme ještě doma a skončí natáčení určitě. Já už s tvými rodiči komunikovat nebudu. A myslím, že asi ani s tebou ne. Myslím, že tímhletím se to vyřešilo až. Prosím. To se ještě nevyřešilo. To si pak ještě musíme všechno vyříkat mimo kamer. No upřímně, já si myslím, že se to vyřešilo. Uvidíme, jestli to bude mít nějaký jiný spád. Budu se na vás těšit zase u dalších nebezpečných vztahů na viděnou. Nechci už s tvojí rodinou mít nic společného. Ani s tebou. Prosím. Tak tady máš tu lásku? Pane Bože.